Je 20. června, jsou 2 hodiny ráno, pro někoho ještě hluboká noc, pro nás teda taky, a začíná nám dovolená v Chorvatsko 2024. Venku je příjemných 18 stupňů a po roce opět vyrážíme do Chorvatska. Do cíle to máme 953 km a podle navigace dorazíme do cíle ve 12 hodin a 40 minut. Letos máme v plánu se ubytovat a strávit úžasnou dovolenou v Chorvatsku na 4 místech. První část dovolené nám začíná ve střední Dalmácii, kde navštívíme městečko Rogoznica, máme vše zbaleno a vyrážíme. Blížíme se do Svitav. Přes Svitavy už se konečně nejezdí. Celé Svitavy mají obchvat a ušetříme 9 minut času. Jeďte rovně na kruhovém objezdu. Druhá odbočka. To se jim moc povedlo. Tak, Brno. Sjíždíme. A téměř 10 minut ušetřených. A můžeme ho dát valit stovkou. Přijíždíme do Březové nad Svitavou, do úžasného městečka v údolí. Přidávám záběr z dronu. Do cíle to máme 911 km. Čas příjezdu 13.04. Takže valíme ho dál. Dál se už vidíme Brno a konečně najíždíme na dálnici. Nebo vlastně silnici pro motorová vozidla. Konečně ho bude moct valit mnohem rychlejc. Jeďte vlevo. Jedu vlevo, předjíždím auto a valíme ho dál. Právě jsme dorazili do Brna. Venku je krásných 19 stupňů. Jsou 4 hodiny a 8 minut. Provoz žádný. Do cíle to máme 856 km a příjezd 12.58. Valíme ho dál. Dále se budete držet vlevo. Budu se držet vlevo. A najíždíme na dálnici. Hned se pojede mnohem rychlejc. Konečně, už se na to těším. Hned ta cesta bude odsejpat mnohem líp. Čistá metrů. Ten už jede po dálnici. A my už taky. Tak a valíme ho konečně rychle. Přijíždíme na přehradu Nové Mlýny. Jsou 4 hodiny a 40 minut. Příjezd 12.48. Do cíle to máme 812 km. Provoz v pohodě. Venku 19 stupňů. A v dálce už je vidět Mikulov. Přidávám záběr z drona. A jsme v Mikulově. Už vidíme zámeček. Už jenom pár kilometrů a budeme v Rakousku. Poslední tankování v České republice. Máme natankováno. Palubní počítač nám hlásí dojezd 1370 km. Dáme si zákusek, najíme se, vyčuráme se a budeme pokračovat dál.
Tak dobrou chuť. Tak jo, jste ty. Ne, no. Já si dám taky. Právě jsme projeli hranicema a jsme v Rakousku. Koukám, stále tady probíhají celní kontroly. Zastavte. Prošli jsme. Migranti, co máme v kufru, tak nám prošli. Po zmistech, metrech, jeďte rovně na kruhovém objezdu. Druhá odbočka. Jsme ve Vídni. Je 6 hodin a 3 minuty. A je tady teda pěkný provoz. Pěkně uspanej tunel. No, tady je 3proudový tunel a tady je fronta ještě větší. Je dobře zablítá Vídeň, tyjo, 6 ráno. Právě přejíždíme přes řeku Dunaj. Je tady provoz jako svině. Je 6 hodin a 10 minut. Do cíle to máme 723 km, plánovaný příjezd 13 hodin a 13 minut. Dobře zablítá Vídeň, tyjo. Pojeďte doleva a pokračujte stále po A20. Auto tady kličkujou. Jeďte doleva a pokračujte stále po A20. Vum, vum. Ty hovalej motorkáři. Zase brzda, další zácpa před náma. Zkusíme to dolovat, třeba to bude lepší. Jo, radar. Koukám, pravý pruh je úplně zablitej. Tady máme vídeňský mrakodrapy. Právě přijíždíme na benzínku, na naše oblíbené odpočívadlo.
protáhneme se, podíváme se na našeho kámoše na hajzlu a budeme pokračovat dál. Právě jsme dorazili na naše odpočívadlo. Se jdeme protáhnout a budeme pokračovat dál. A dojdeme se vyčurat. Nazdar kamaráde. Můžeme se vyčurat? Jseš tam? Není. Ich sitz auf der Schüssel und ihr schaut mich an. Ihr bekommt gleich nen Rüffel, weil man sowas nicht kann. Holla die Ria, holla die ja. Zas na nás flustnul hajzlík. Tak nic, no. Tak se omlouváme, že ti tady sledujeme, jak jsi na záchodě, no. Ale stále je tady krásně. Tak jsme se protáhli a pojedeme dál. Co ty, stále jsi naštvaný? Co? S náma nemluvíš? Sag mal, habt ihr denn keinen Anstand, andere Leute bei ihrem Geschäft zuzuschauen? Also sowas. No, pěkně smrdí. Tak ahoj, zase příště, no. Právě je 8 hodin a 45 minut. A přijíždíme na rakousko-slovinské hranice. Je tady prázdno. Do cíle to máme 486 km. Máme nějakého covida. A čas příjezdu 13 hodin a 38 minut. Koukám, Rakušáci zase kontrolujou. No, pěkná tady je kóra z druhé strany. To užijeme, až pojedeme zpátky. A jsme ve Slovinsku. Koukáme ještě na teplotu. Venku je 25 stupňů. Euro 67, benzín Euro 69. Takže na dalšího benzínce zastavíme, najíme se, protáhneme se, vyčuráme se povinně a budeme pokračovat dál. Koukám, nafta Euro 67. Benzín Euro 69. A je rodinka na výletě. Zaparkujeme a pojeme taky na výlet. Já jsme se protáhli, vyčurali. Pokračujeme dál. Poslední tunel ve Slovinsku.
A už bude Chorvatsko. Po roce jsme se konečně opět dočkali. Jo, když jsme tady stáli kolony vždycky několika hodinový. Mm-hmm. Bez klimačky, když jsme mladý. Nevadilo nám to. Přesně. Dneska bychom to bez klimačky už nedali. A právě jsme projeli hranicema Slovinsko-Chorvatsko. A jsme v Chorvatsku. Republika Chorvatská. Jsme v Chorvatsku. A jsme v Chorvatsku 100%. Mm-hmm. Teď už to máme i oficiálně. Vítejte v Chorvatsku. Do CR a EU máte hovory, SMS a MMS. A už nás vítá Babiš. Z doma voláte nebo pisete na cisla mimo mobil.cz. I internet máte jako doma. Pokud právě využíváte internet i CR, potom můžete využívat data ze svého datového limitu. Všechny a dál si... Tak, vyzvedeme kartičku a najíždíme na dálnici. Kolomínko, samoobsluha, tečka, mobil, tečka, CZ. Kolomínko, vytejte politikové ponorčka, zahraničí, tak, vyzvedli jsme kartičku. A valíme ho na chorvatskou dálnici. Baba furt kecá. A to nám pokaží SMS, když nepřijdou. Tak a valíme ho na chorvatskou dálnici. Máme za sebou první část dálnice. První placení. Taky přibrděný. Teda co koukám, tak v okolí Zágrebu je rozkopaný jako svině, tyjo. Oni tady staví nějaký most, jo. Jo, tady jsme parkovali vždycky na odpočívadle. Hotel Plitvice. No
tady nám tenkrát to malý cikáně čistilo okna. A chtělo za to kolik euro. Kolik kun. Tenkrát ještě byly kuny. Lučko! To je pěkný provoz, jo. Mhm, je to housné. Jeďte vpravo. Je 10 hodin a 18 minut. Přijeli jsme na mytnici Lučko. Do cíle to máme 358 km. Čas příjezdu 13:54. Venku je 31 stupňů. Tak, Lučko, máme za sebou. A valíme ho dál. V dálce už vidíme pohoří Velebit a tunel Svatý Rok. Cestou do Chorvatska jsme se rozhodli udělat si výlet, protáhnout se po dlouhé cestě a ochladit se. Před tunelem odbočujeme na mytnici Svatý Rok a jedeme se podívat na největší jeskyni v Chorvatsku, jeskyně Cerovac. Jeskyně opravdu doporučujeme, jsou úžasné. Pokud budete ubytovaní kousek od jeskyní, tak si udělejte výlet nebo cestou do Chorvatska, popřípadě cestou z Chorvatska, si naplánujte rezervu pár hodin a jeskyni navštivte. Jsme na mytnici, platíme 13,20 € a valíme ho dál. K jeskyním to máme 20 km.
cesté na místo určení. Před příjezdem k moři doporučuji před tunelem odbočit a navštívit jeskyni Cerovac. Nádherné jeskyně se nachází pár kilometrů od tunelu. Cerovacké jeskyně jsou největším jeskyním komplexem Chorvatska. Tak, vcházíme do jeskyně. A jak mě ta voda kape na moji lebku bez vlasů, to studí jako svině. Tyjo. No. Tak to je hezký začátek. Tak tohle je úžasný teda. To se mně moc líbí. Tyjo. Fakt, jak vypadá dě na mrazík. Ježíš, to je ticho. To je úžasný, jo. To je úžasný, jo. Fakt doporučuji, když jedete do Chorvatska, odbočte před tunelem Svatý Rok a 20 km od dálnice, což je zhruba 20 minut jízdy, jsou tady takové úžasné jeskyně. Fakt úžasný, tyjo. Takže se dáme do auta, jedeme zpátky odbočce Svatý Rok z dálnice, projedeme si tunel na Svatý Rok, vzpomenem si, že za těma zma jsou takové jeskyně. Uf. Poševím autíčko. Před námi tunel Svatý Rok. Svatým rokem začíná dovolená v Chorvatsku. Dneska navíc začíná léto podle kalendáře. Takže se to krásně sešlo. Jsme tu. Právě si jížíme z dálnice, odbočka Primošten, Šibeník. Je 17 hodin a 18 minut. Do cíle to máme 39 km. Plánovaný příjezd podle navigace 18.00. Je 17 hodin, 24 minut a vidíme moře. Do cíle to máme 33 km. Podle navigace přijedeme v 18 hodin. Okay, yeah.
vyřádili. Tady se vyřádili. Kaktusy, ty jo. Jo, jo, primož tady, ty jo. Zvedněte doprava. Konečně jsme dorazili do Rogoznice, do našeho prvního pobytového místa v Chorvatsku. Ujeli jsme 998 km a 800 metrů. Průměrná spotřeba byla 5 litrů a průměrná rychlost byla 92,2 km za hodinu. Cesta autem trvala 11 hodin 28 minut a 37 sekund. Auto nás pochválilo za ekojízdu. Průměrná spotřeba byla 5 litrů na 100 km a jsme v zeleném poli.